Fascinuje tvoje čápice tady. To je pěkná. My jsme hráli v 93. jsme měli takové námořnické hodiny. Já vím. Já ještě tak udržuju občas tradici. Konečně to vidím, jak to navíruje. Ty máš taky pěknou čápice. Pozdě, ale přece. Tradičnou. No dobře, tak jdeme na to. Něco hraje, a tak jsem to konečně objevila, je to hrozně příjemné, že prostě najednou mám pocit, že bude zase normální. Posloucháte Mňágu a Žďorp? Hrozně rád, nejradši mám měsíc. Je to skvělá kapela, mám moc rád. Koncert je super, není skoro slyšet, ale jako fajn, že něco se takhle udělalo, no. Já jsem celý prý kvapil. Jsem se hájel,